Čtvrtý tým tabulky zavítal na hřiště 14. Jablonce. Hanákům se zde ale nedaří. Na střelnici nevyhráli od srpna roku 2005 a to dnes proti současným svěřencům Radoslava Látala chtěli změnit. Ovšem už v 5. minutě otevřeli skóre domácí. Konkrétně David Štěpánek se nejlépe zorientoval ve vápně a z dorážky uklidil balon do levé šibenice. 1-0. Vyrovnat mohla Sigma o 6 minut později. Zorvan ze standardky řádně prověřil Jana Hanuše. Vyražený balon ještě před bránou vrátil Zmrzlý, ale Ventura poté pálil vysoko nad. V 18. minutě se už hosté radovat mohli. Parádní průnikovou přihrávku na hranici 16 zpracoval Lukáš Juliš, který neměl problém umístit balon za záda golmana a vyrovnal na 1-1. V zápětí chtěl svému týmu vrátit vedení Jan Chramosta. Ten zpoza vápna vypálil a proti jeho prudké střele musel zasáhnout Tomáš Digaňa. Ve 21. minutě zahrál Ventura malou domů a balon následně vzal do rukavic golman. Tato situace porušení pravidel však zůstala zcela bez povšimnutí. Po více než půl hodině hry mohl Jablonec zahrozit z rohu. Štěpánkův centr golman lapil, žlutou kartu si ale vykoledoval Kratochvíl. Do samostatného úniku po levé straně se v 35. minutě vydal Navrátil. Jeho pokus až ve vápně zblokoval Hurtado. Běžela 55. minuta, když ze standardky centroval Houska. Z hranice malého vápna hlavičkoval Matouš Krulich, který ale balon mezi 3 tyče neumístil. Po 60 odehraných minutách si šanci vypracovali hosté. Centr zprava mířící na nabíhajícího Navrátila ale lapil v rukavicích Hanuš. Jablonecký brankář podržel svůj tým povedeným zákrokem i o 3 minuty později proti střele Jana Vodháněla, ke kterému se balon dostal od Zorvana. V 72. minutě se trojice olomouckých hráčů dlouho radila o provedení standardky. Nakonec Ondřej Zmrzlý pálil do zámezí. 2387 přítomných diváků bylo v 84. minutě svědky rány Kratochvíla, kterou poslal na prázdnou tribunu za brankou. Obrovskou příležitost zařídit Sigmě tolik chtěné 3 body měl v samém závěru po sklepnutí od Zivčáka Filip Zorvan. Balon ale před brankovou čárou zachránil vracející se Nemanja Tekiašky a olomoučtí tak prokletí na střelnici opět nezlomili. Deník Sport ohodnotil úroveň duelu známkou 6. Nejlepším hráčem vyhlásil Lukáše Juliše, který dostal 7.